Oh, grass is this way. Copak. Jak se nám to tady pouslo? Ne, dobrý. Uvidíme, jestli trčí. Čau. Jak to frčí? Ale fakt, že to frčí dobře. Já teďka zkouším jiný prohlížeč. Nevím, co to udělá. S přenosem, tak vidím. Jsem používal Firefox a je tak trošku blbě kompatibilní s tím tím Twitchem, tak teďka zkouším Chrome, ale nevím, no. Nejsem z toho zatím nějak jako přesvědčený. Pocit, že přenos běží v nějaký mizerný kvalitě. Já to potřebuji zkontrolovat, až někde zakotvím, protože teďka nemůžu mimo obrazovku. Ale je to nějaký divný. Už někde zakotví, hle. Tak, počkej, se podívám. Mi to ukáže, že to je v pohodě. Kvalita. Poholovím. Zatím nevím. Teďka mám za úkol vrátit se zpátky domů. A najít něco, nějaký zakopaný, říkal zakopanou minulost, pokládám, že to budou nějaký zbraně nebo něco takového, nevím. Olo, olo, já ses tu vzal.
na ty nefunguje. Na ty nefunguje sekera, no. Ale jak běží ten přenos? Já jsem z toho takovej nesvůj. Předpokládal, že tady ten prolížeč bude lepší, ale nevím, no. O to je. Jsem to tušil. Kudličky. Nová sekera. Kdorní sekera. Nějaký meče nebo... Put as much distance between you and the truth as you want. It changes nothing. Pretend to be everything you are not. Teacher, husband, father. But there is one unavoidable truth you will never escape. You cannot change. You will always be. Jo, to jsou nějaký ty díky, co měl v původních dílech, ne? To má na těch řetězech nebo co, nevím. But I am your monster no longer. Boží. Wow. Ta sekera je ledová a tady to je ohnivý. Ten prožič nějaký jebnutý, takže to přehodím zpátky na ten Firefox, jo, takže to bude tak 30 vteřin, než to přepojím, jo, takže moment. Aha.
Tak. Slyšíme se. Slyšíme se, vidíme se. Hrál si Dota 2, oplatí si to hrát? No, hrál jsem to, ale to už je nějakou dobu. To už bude nějakých 6-7 let, co jsem to hrál. Je to takový něco jako teďka ten to lolko, ne, co se hraje, ale nevím, jako mi to bavilo chvilku, ale nevím, jestli bych se k tomu vracel. Ale ani nepotřebuju nabrousit. To the realm between realms over there, in your own front yard, no less. Take the shortcut back to the realm travel temple, then on to Helheim, yeah? Hmm. Tady je portál, jo. Můžu odsud někam jít jinam, nebo nemůžu? Sem. Ne. Dobře, no. Může mám jít? Brokový dílny, jo? Asi jo, no. Well, I'm pretty sure you weren't talking to me back there. Anything you'd like to get off your chest, brother? I can assure you I'm unsurpassed. Keeping confidences. Well, you know where to find me. And for the record, I'd already guessed you were Greek. Athena, dead giveaway. Ah. Mám tam skočit? Co udělá? Ne? Nic? Foreign magic. Sweet Nana's nethers. What are those? I've never seen the like. That's gotta be a family heirloom. No. Nor will it ever be. Son, my brother and me created Mjolnir for the big idiot. I know from quality. And them? Them special. Hey, where's the little turd?
has fallen ill. No. What happened? Aesir? No. The fault is mine. And my responsibility to make it right. Well, we all gotta take responsibility sometime. Huh? Say, what can I do to help? I can do things. What, I should tag along? No. Your work here is enough. All right. So where are you off to in such a hurry? The realm of the dead. Helheim? Shit, this is serious. Tak, co mi můžeš lepší? Čepele chaosu. Já mám plamen chaosu. Červání. Že šupina hada světa, 100 úlomků šupin hada světa. Cože? Stroj na hruď. Já když to chci. Agro zlato. To nemám. Now that Freya's given you the travel rune to Helheim, it should be unlocked on the table. Jdeme na to. Jak mám přepnout zbraně? Dvojka? Jo. Jo. Nice. Tu. Budou tady na mě zlí. Ne, počkej. Cože, jseš i tady. Divný, ne? Let me take this moment to tell you that what you are about to do is absolutely insane. Odin can survive this cold. So, if those blades work. Odin by neustál tuhle zimu? Oh. Já nejsem Odin. Is this the bridge Freya spoke of? No, we're still on the realm travel bridge. We're after the bridge of the damned.
The dead use it to cross into their permanent home, the city of Helheim. The bridgekeeper who minds admission, he's the one we want. Just follow this bridge. Should lead us straight to him. You know, I'd really hope never to see this place again. To tak škorpion z Mortal Kombat. Wow, to bylo dobrý. Co tady ty zbraně nevzal už hned na začátku? Use the fire of your blades to burn away that hell's bramble blocking the path. Jo, takže tady to chřestí, co jsem říkal minule, který jsem nevěděl, jak mám zničit, tak se to ničí těma čepelama, jo. Aha. Spartská steč. Q plus, o, oh, dobře. One of the many reasons we went back for those blades. Nice. Only the newly dead should be here. There's too many. The gate must be closed, and if the gate's closed, then it's true. Hell's full up. Without the Valkyrie to sort and cull them, hell is overwhelmed. Nemrtvý duše. Že tohle je zamčeno. A. Ah.
není zaručený. Já ho viděl. Mám šplhat? Nic. When we killed the Reavers near my home, they came here. How did they return so quickly? Time doesn't move the same between all realms, especially where the spirit world is concerned. Like the Light of Alfheim? The opposite, in fact. The Lake of Souls feels faster than Alfheim time, but Hell is much slower than Midgard. Sorry, I'm sure that's confusing. If we will be back to my son all the sooner, that is good. Ah, aren't you a quick study? Už jak složitě oblejzal. Ohoho. Nabitá. What? Oh, tu ne, kamarád. Já nemůžu bránit. Is Valhalla? Is it within Hell? Oh. Valhalla is part of Asgard. Only the worthy dead go there. The warriors who die in glorious combat. Hell is for those who die in dishonor. Criminals. Aye. And those dead of disease, mishap, age. It is dishonorable to grow old. Well, never too late to go out fighting, I suppose. Tady asi ne. Tak jo.
To jsem nečekal. Prostě stál na budku. Jo, protože tam vždycky, když použiju tu zlost, nebo jak se tomu říká, tak on když skončí, tak prostě nevytáhne zbraně, víš? A ono v boji vytáhnout ty zbraně je docela problém. Když to je furt řežou, tak on nereaguje. Jsem nemohl tasit normálně. Will killing the bridgekeeper help the dead leave Midgard? I don't expect it will, though I don't suppose it will make things any worse either. It'll be one less obstacle for the living to reach the inner sanctum of Helheim. But who'd be mad enough to go there? Proč to tamhle je? Duchové zase. Tady nahoru a tady co? Aha. Ale já nemám chlapce, abych to tady rozbil. Nebo to tím půjde? Ne. Ne. The bridge of the damned. And there's the keeper, making sure the dead are really dead. What is that he holds? That totem contains a powerful source of magical energy, the very power of Helheim itself. But what you want is his heart. Just take it and we can leave. How? Start some trouble. You can do that, right? Hey, to bude jako bojovat tamhle s tou opicí. Teda to není opice, to je nějaký... What? Mám rád. No, já asi tady nebudu zbytečně. Je to živý. Yeah.
děláš? Now the heart, brother. You'll have to get your hands dirty. Já si myslím, že budu bojovat s tím ptákem, ale to byl omyl. U draků teprve teď mi přišlo oznámení, že jsi online a to mám nastavený. To je divný. To je divný. Jako třeba, když já někoho to sleduju, tak mi to přijde vždycky hned. Ale ono záleží, jestli ti to chodí jako na web, anebo do mobilu. Jako aplikace. To říct. Ono taky někdy záleží, jestli třeba nemáš, jako jestli to chodí na mobil, jestli ten mobil nemáš třeba uspaný. Mně se taky třeba stalo, že jsem měl mobil jakoby vypnutý jakoby úplně, a, nebo ne úplně vypnutý, ale neměl jsem odemčenou obrazovku a to oznámení mi prostě přišlo, až když jsem ten mobil odemk. Nevím proč. Nice. Teď by to chtělo sprchu. I have the heart. I need nothing more. You're set. Can't not to linger here, though, eh? Kratos. Zeus. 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 My father. Your father was Zeus? Well, that explains a lot. What is that place? Never go there. Understand? How is he here? That is not possible. It's just an illusion. Hell's known for torturing its inhabitants with their own past. Bohužel to je problém té aplikace, no. Občas to prostě přijde hned a občas to přijde díl. Jako, mně to většinou přijde včas, ale taky se mi stane, že to třeba přijde až za hodinu. Nevím, no, čím to je. Prostě ta aplikace není úplně jako dokonalá, no. Já jsem to vlastně dneska ani nepsal na YouTube, já jsem to ani jako neplánoval ten stream, ale řekl jsem si, hele, mám čas, tak já to pustím. Třeba někdo přijde. Aspoň vyzkouším, kdo má zapnutý oznámení. Tak co ty tamhle ptáku, pojď bojovat, pojď. Co jsi zač? Ne, tak ne. That lock needs a gust of hell's wind to open it. Závan větru. Počkejte, něco ještě leží. Ah. Musím vylepšit ta čepel. Jak mám udělat závan větru? Yeah.
v Jotunheimu. Ne, teď jsem... Jo, jak se to jmenuje? Midgard, nebo něco takovýho? Ne, Helheim. Já si ty názvy vůbec jako to, já mám v tom nějaký chaos. Teď jsem získal vlastně pro toho syna, jak je nemocný, jsem získal to srdce. Teď ho musím jít oživit, nebo zachránit. Fukni, jak mám fuknout? Počkej, jak mám dělat závan větru? Nějakým skillem? Tady náhodou ještě něco. Ale foukni mi křídlama, prosím tě. Táku. To by se nedostanu, viď? Tak já tomu s rozběhem a jak zastavím, tak ten... Ta tlaková vlna to má je otevře, ne? Tak ne. Tady je... Počkej, aha. Já tady zkouším nějaký... Tákoviny. It's cold. Real quick, give me your blades. Why? Yeah, I said I'd help you and I aim to. Come on. Okay, you really want my equipment's in Midgard. Be right back. Yeah. You don't suppose he nicked those, do you? There. Now they're ready for the winds of hell. Just target this magical glowy bit here with your blades and throw. Trpaslíci. Vichr z Helu. Aha. Now target that wind trap with your blade. I sometimes wonder if there was once some sort of accident in his brain. We have been away too long. Jsou mi věci. Jak jsi flaknul. Takže já jsem tamhle nahoře něco viděl, ale tam já se asi nedostanu, nebo dostanu, tady, a? A já bych možná tohle mohl otevřít tím, ne? Tím větrem, možná. To asi nestihnu. Nebo jo? To neotevřu. Tak jak to mám otevřít, když tady nemám šíka? Nebo se sem budu muset vrátit. Zřejmě. Ah!
že to nejde. On to asi cesta dál. Ale. Tady to je taky, neříkej mi, že to nejde nějak zničit. Co jsou to ty byty na Twitchi? Ale to je takový jakoby platidlo, dá se říct, že jako za peníze koupíš určitý množství bytů a funguje to jako máš třeba u mobilních her nějaký ty bonusy, co si kupuješ takovou tu speciální měnu, tak tady to funguje jako, že můžeš posílat různým lidem a ono to potom, když můžeš jakoby pobírat peníze vlastně na Twitchi už, tak ty za ty byty dostáváš určitou částku, ale ono to je asi, já nevím, jestli za jeden byt je, já nevím, 5 halířů snad jenom, nebo kolik. Ale prostě můžeš to posílat jednotlivým lidem a zase oni to můžou posílat tobě, je to taková jakoby forma podpory, no. Dá se říct. Okej, počkej, tady něco špatně. Jak to mám otevřít tady? Tam ono, když na to klikneš, tak tam je někde, myslím, popis... nějaký podrobnosti tam jsou. Nemůžu otevřít. Se potřebuji nějakým způsobem dostat za tady tu bariéru. A můžu jít dál, ale já chci tu truhlu. Až to seberu tady. Počkej, já bych to možná mohl... Ne, to je blbost. Nebo to vemu tady. No to z téhle strany je zamrzlý. Nejde to z téhle strany sebrat. To bude nějaký chyták. Na to bude nějaký chyták. Bude ten led nějakým způsobem rozbít. Marný tady to. Nebo tady ještě někde nějaký poryv větříčku. Já nevím. Jdu asi dál.
Nic. Jdeme. Sorry, brother. I'm still stuck on what I heard back there. Zeus was your father? Not now. We should focus on getting out of hell. And with that, I cannot argue. I'll just contemplate that little nugget in silence, then. To se mi úplně nelíbí. Tady bude nějaká bouda. Oho! Já bych vlastně mohl zkusit, ale... Počkej, to asi není dobrý nápad. Nebo se to nezavře. Ale to já nestínu tam dojít. Je to bouchne u zadku. Ani omylem. Ani omylem. Jo, co to jako udělalo? Nebo to je takový waypoint? Že si to tady uložím, abych to mohl znova sebrat? Možná. Bych to donesl dál. Byly nějaký tuhý. Já to nemám kam dát. Oh. Tady můžu uložit ten... A ta tuhle je otevřená nebo není? Asi jo. Možná. Jo. Já to tady musím někde ale uchytit, já nevím kde. Ah!
vydat. To nevím, ale jestli stihnu. Hlas jo. Běž. Já to nemůžu stihnout. Když se otočím a tady to. Tady musí být ještě někde nějaký. Já teda vůbec nevím, jestli to vůbec potřebuju s sebou tahat, ale... To nejde, ale... Nic, zkusíme jít dál, uvidíme, když tak se vrátíme, nějak to pořeším, no. To možná ani nepotřebuju. Není z druhé strany té sochy? Ale já nevím, ale já právě nevím, jestli to vůbec budu potřebovat k něčemu tady. Já se podívám teda sem, jestli mi to pustí dál. Vypadá to, že asi jo, tak nevím teda, proč to tam je. Byl spíš asi takový joke, jako že se to budeš snažit sem dostat a pak zjistíš, že to je k ničemu. Ale ty mi vylepšíš ty čepele, veď? Možná už by mohly vypadat líp, než takový zhrzlý ty. Počkej. Lavice čepelí. Já nemám asi žádnou, co? Tak koukneme nějakou, koupíme. Rozvedá obranu štěstí. Runy. Smrtící rukojet zuřivosti. Nízká šance aktivace výhody, která poskytuje dávku zuřivosti při úspěšném zabití. To by mohl být můj style. Já jdu spíš do té síly a obrany. A runy, taky, no, asi to hledám. Je to ono? Dávka zuřivosti? Ale ještě samozřejmě chci vylepšit čepele chaosu. Wow, vypadají líp, to zvedá runy, jo? OK. Jo, já to můžu ještě vylepšit. Šupina hada. Dobře. A ještě to můžu vylepšit. Tak jo. Dár trpaslíku. We shouldn't delay, brother.
It's straight back to Midgard with that heart. Let's see the Midgard. Your father was Zeus? I finally understand. I'm dangling from the hip of the bloody ghost of Sparta. Do not call me that. What? Don't mistake me, brother. From what I heard, the Pantheon had it coming. It's still a bit to take in. I knew you hate gods, but you really can't stay away from them, can you? You must say nothing to the boy. He must never know. Bollocks, brother. Respectfully, bollocks. He has to know. He'll never be whole without the truth. Look, I get it. You hate the gods, all gods. It's no accident that includes yourself. And it includes your boy. Can you see that? He feels that. He can't help what he is. He can't begin to help it because you haven't even told him. It's all connected, man. You will tell him nothing. Very well. Mu neřekneš, nebo ti vypíchnu i to druhý očičko. Tak. So you know that shortcut between realms? Well, I made it better. Or I might have broke it. We use that. I know you do. So I took a few gusts from them winds of hell and made it so it ain't just one way. Now you can use it to travel to and from. If I didn't break it. Then we can take it to Freya. There's an idea, brother. Máš nápad? Jaký jako? Možná to bude drncat, ale to je zvládne. Čarodějčina. Dobře. Well, you gentlemen certainly know how to get around. Ta cesta tady taky mohla být taková občas zajímavější, třeba nějaký zvraty tady. Vždycky tak mi blikalo tlačítko jako Ečko, ale nic to nedělá. Well, this isn't right. But close enough. He did say there were kinks. We must hurry. You have it. Yes. Ještě je zmrzlý. Ještě bude čerstvý. Back of your hand. You're still ill. I can break the fever, but to heal. He must know the truth of what he is. Yes. It is not so simple. Help me prop him up. Did I tell you that I have a son, too? It's been forever since I lost kámoš. Him. At his birth, the runes foretold a needless death. Babe in my arms was so small, so helpless. I knew right then I would do anything to protect him, no matter the sacrifice. Of course, everything I did for myself. I let my needs, my fears, come before what he needed. And I couldn't see his resentment until it was too late. Don't make the same mistake.
Have faith in him. I know the truth isn't simple, but nothing is when it involves your child. It is a curse. The boy has been cursed. Don't leave without me. I will not. I'm better now. I see that. Banky rychlý. Is he well enough to travel? For now. It won't happen again. I promise. You see that it does not. Čekal, že bude na Ví pohledy, ne? Freya, I will not forget this. Thanks. Your father did the heavy lifting. You should stay, recover. You have done enough. You know my door is always open to you. No, do zahrady. That's Vanaheim, isn't it? You figured that out, did you? Well, the window looks like Bifrost Crystal, and I know that's not what's on the other side of the wall. And, well, it makes you sad. You are wise for one so young. Yes, this is a window to a home I left long ago, but it is only a view. The thing that happened to you in Alphon, you can't leave Midgard, can you? A gift from my former husband upon our separation. Why would Odin trap you in Midgard? Petty cruelty would be reason enough for him. But as with all his rash decisions, he's driven by fear. The Vanir were the greatest threat to the Aesir until our marriage brokered peace. Many of the Vanir now think I betrayed them. The fruits of my sacrifice. To be hated by my own kind. To trap me here is to ensure I can never make it right. Okay. So I was wondering, why do you live under a turtle? He was my first friend here in Midgard. He offered me shelter, and in return I provide him with protection against the evils of the forest. Golden boar, giant turtle? You sure have some interesting friends. Ještě nemám žádnou silnou dovednost, jo? A vlastně tady mám nový skill, já to úplně zapomněl. Ha. Oštěp chaosu. Ale to umím, ne? Jo, to už je zakoupeno, aha. Ubytování. Když objem obětování, který získá při každé úspěšné zásahu čepelem.
Tak, tady mám všechno. Jak si měl vylepšit tu obranu, tyjo, trošku. Prolomení krytu. Přepni postoj, takže útočíka holýma rukama na chvíli zastavíš, jakmile jsi v novém postoji, stiskni pravý tlačítko. Už teď si absolutně nic nepamatuju. Tak, jsme vysosaný. Můžu jít teda dál? Vrať se k lodi. Vedlejší úkoly, poraž Valkýru. Ale možná s těma čepelama bych ji možná porazil. Při zabití šance, že zbroj Valkýry, epická kořist materiály. Počkej, šance, že vypadne, takže ty Valkýry můžu zabíjet jako opakovaně, nebo to je prostě, že musíš mít štěstí. Legendární hlavice, vydej se do pevnosti. Vyzvedni uvnitř brousek, že bych šel? Že bych šel tady na ten úkol nejdřív, legendární hlavice. To je pokračování toho úkolu. Jak jsme hledali ten brousek, takže asi bychom mohli udělat nějaký vedlejšák. Jestli mě teda pustí ven už teta. Asi jo. Na to potřebuješ Hafez Vitality. Now then, before Modi so rudely interrupted us, we were just myslíš? About to explore Tyr's vault. Yes, to find the black rune. Boy, do you know the way from here? Oh, I don't know. Sure you do, lad. We need a boat. I don't know. I guess we need a boat. Okay then. Černá runa. Ještě pořád jsem se ale nedostal tam na druhou stranu. Nevím jak. Možná asi až postoupím dál. Na to blokování se štítem. Ale to je... Počkej. Myslíš tohle, ale ono to je... Že tady jak je vyžaduje atribut, tak to je bonus navíc, to není jako, že to nemůžeš bez toho použít. Nevím, ale vitalitu já mám nula. To je fajn. Vitalita nula. Ono jako vitalita, obrana, jako jedno s druhým, no. Nic, musím se odsud nějak dostat teda, no. Tam teda asi se teďka nedostanu. Jsem předpokládal, že vlastně v tom dalším díle, v tom Ragnaroku, tak díky těm čepelím vlastně se můžeš jako přitahovat k určitým věcem, ne? Jsem předpokládal, že bych se tam jako mohl zhoupnout nějak, nebo něco. Možná to jde, ale zatím to třeba asi neumím. Nevím, časem se tam dostanu. Já bych to třeba, ono to je... Počkej, tady je vlastně tady ta věc a já... Já už vlastně můžu sebrat ten vítr. Ale nevím, co s tím tady. To bude mít nějakou spojitost, protože tady je ten vítr a tady jsou ty orby.
Takže k něčemu to určitě bude, počkej, já něco zkusím. Kam bych to mohl dát? Kromě teda tady toho stojánku. Já vím, že to bylo i tady dole. Navíc tady ještě pořád jsem nenašel tu jednu runu. To je taky kouzelný. Jsem to předtím nějak vypustil, když jsem to tady to, ale počkej, já vlastně... Aha, tudy se tam asi dostanu. Ale potřebuju... Potřebuju nějakou tu výbušnou kouli. Ale kde ji tady mohl vzít? Ha, tady je to nějaký zapeklitý. Nevím, jako k čemu tohle je vůbec dobrý. Tady. Dole je pařez. Jo. Tady někde. Tady, aha. Ty jsi říkal, co to tam svítí. Nice. O, oh, tady je další ta svatyně, nebo vězení, nebo co to je. Není tady ta runa náhodou někde? Já doufám, že v každý té komnatě není Valkýra. Nebo jestli v každý komnatě je něco jiného. Tak to vypadá, že to je cesta na druhou stranu toho mostu, nebo na druhou stranu toho místa. Jo, já se teda nejdřív podívám sem, doufám, že mě tam nebude čekat zase nějaký brutální boss. Což jak tu hru znám, tak asi bude. Tak znova. Odinová komnata. Dobře. Vím, že tady bude nějaký boss. Podle mě ve všech těch kryptách jsou Valkýry. Možná. Jenomže já nevím s tou Valkýrou, kterou jsem bojoval, jestli jakoby je nějak silná, nebo jestli jsou slabší, nebo naopak byla ta nejslabší a budou silnější. Nevím, no, ale jako nebojoval jsem s těma mečema s ní ještě, no, nebo tady s těma čepelama. Bo tady bude třeba i něco jiného, já nevím. Všechno to teda vypadá stejně.
budou teprve hustý. No mně to je úplně jasný, ale... To víš, že tam je nějaká Valkýra. Ale jako já, dokud s ní nezačnu bojovat, tak jako nepoznám, jak je silná, že jo. Jako můžu to zkusit, ale když to nepůjde, tak na to kašlu a vrátím se sem prostě, až budu mít větší sílu. Bych si tady docela rád někde třeba nabil zlost. Jestli to půjde. Léčení, já potřebuji červený. To tady samozřejmě asi nebude. Počkej, jdem se ještě podívat tady dolů, tady to někam vede. To jsem si předtím ani nevšiml, jestli tam byla cesta dolů. Nějaký roh. Odinův roh. Klady. Všechno, jo. Another Valkyrie. What should we do with her? Whatever you do, just be careful. Tak nevím, no, možná. Nevím, která zbraň, ale by na ní byla vhodná. To je takový těžký, no. Já se k ní ani nedostanu. Vem sekeru, no asi. Jo, teďka se ani nebudu oživovat, to nemá cenu. To spíš kdybych náhodou jí skoro dostal, ale tahle vypadá mnohem silnější než tamta. I když nevím, teda sekera tady na ty nemrtví, jestli bude fungovat. S tou sekerou zase neumím, tyjo. Teďka zvyk na ty meče. Oni mě mají dostali do stunlocku a nemohl jsem vůbec nic. Čili, že on je, čím míň má zdraví, tím je odolnější. Yeah.
nejde. No, jako relativně šlo by to, ty brďo, ale abych to tady neskoušel 2 hodiny. On je problém s těma, ani tak ne problém s ní, jako spíš s těma sviňákama. Ready yourself. Jestli ji nedáš, tak to vypínám. Ty brď, já musím najít správnou taktiku, já nevím, já musím nejdřív vyřídit je nějak rychle, ale... Asi spíš budu šetřit ten... tu dovednost na ně. To je takovej nával nepřátel, prostě, že to nejde. Já se jí nezvala ani půlku a už jsem vyčerpaný, jako. To bych se mohl snažit, ale já ze sebe vydávám, co můžu, jako jo. Možná použít jiný skill, ale mně to nepřijde, jako že by... Já bych možná mohl zkusit použít... Použít tady něco jiného. Pyrova pomsta. Možná tu Tyrovou pomstu, to by jí mohlo jako docela zmasit. Zkusíme to, uvidíme. Ready yourself. Yeah.
jako blokuješ a uhejbáš a ani jedno, prostě nestíháš zároveň, jo. To prostě nejde vykryčovat. Na ty Valkyry prostě ještě nemám. Ono stejně jako, co jsem takhle někde slyšel, tak že nějaká ta Valkyra má být jakoby v příběhové linii, takže podle mě jako než se k tomu dostanu, tak to vůbec nemá cenu zkoušet. Takže Michal odchází teda, jo? Nebo jak? Já to nedám prostě to. Jako kdyby tam jí zbejval kousíček, jo? Tak ta možnost tam je, ale jako jestli zbyde třetina zdraví, tak to prostě nejde. S těma mečema by to asi lepší nebylo, nebo aspoň ne do té doby, dokud nemám víc těch skillů. Já mám vlastně jenom ten jeden skill na tom, ne? Runovej. Marku, čau. Takže pokus dobrý, no. Říkám, teďka ještě na to nemám sílu, takže... Takže jdeme dál, jdeme na ten vedlejšák teďka asi pro toho trpaslíka. Ještě teda zkouknu, co tady je vedle v té místnosti. Ale no tak. Tam se teda podívám. To už dlouho máš meče. Ne. No, jak jsem začal teďka vlastně ten stream, tak jsem si pro ně akorát šel, no. Jsem potřeboval na ten hlavní úkol. Tady to mám táhnout. Se na to vůbec vylézt. Já musím vlastně tudy. Já jsem sice dal ten vítr, ale no to asi bude tam.
To si nepřeskočím. Nebo jo? Jo, přeskočím. Nice. Jo, takže tady to otevře nějaký dveře. Běsnění Eriny. Ale to je taky lehký útok, jako třeba ten těžký, žádný nemám ještě. Ale to je dobře. Je hodně na poškození a ten spartský je omračující. No, můžu to zkusit. Líbí, že nemůžu dát třeba dva lehký, že musíš mít jeden lehký, jeden těžký nebo silnej. Už víš otvírat ty magické dveře. Jo, umím. To jsem získal nějaký to dláto na to. Teď jsem tam akorát byl, než jsi přišel, tak jsem byl v jedné té věznici a snažil jsem se zabít Valkýru, ale prostě na to nemám ještě. What does it say? Another riddle. Feed me not, we both are doomed. Overfeed me, all consumed. The answer might be near, like the other. Cože? Boy. I see it now. It says fire. Of course. Oheň. Bow. Jo, tady je ta truhla taky vlastně, na kterou jsem koukal ze spoda. Ještě když tady byla voda. Přemýšlel jsem, jak se k té truhle dostat. Už vím. To je další skill? Runové přivolání Heino Havranu. Dává to velký poškození. Ale jako, víš co, ten vlk má 4, nebo teďka momentálně 3 poškození, 3 omráčení a Heino Havranu má vlastně taky 3 poškození, ale omráčení malý. Ale zase těch Havranů je 9, já nevím, jak moc velký vliv to má jako na množství. Možná chtěl vyzkoušet, no. OK, takže tady to jsme teda pročesali. Takže jdeme teda na cestu. Já bych možná mohl použít ten portál. Teda teď nevím, jestli tady ten portál někde je. Byl v té svatyni, ale tam se mi dolů nechce už. Tak hold asi půjdem po svých, no, půjdem k loďce a dopluju tam, ono to zase není daleko.
Ten mladý už není nějak ukecaný, ty věc. Byl ukecaný víc, furt mlel a teďka je ticho, to je takový divný. Hej, kam až jedem? See? The boat washed ashore. Ale já na tohle se nespěchám, já nejedu nějaký ty, co jsem říká, nějaký ty fast runy nebo něco takového, prostě já si hraju pohodička, nikam nespěchám, užívám si to, takže jestli to budu mít za 33 hodin nebo za 133 hodin, to už jedno. You are quiet. Ha, jsem to zrovna říkal, že je potichu. I guess. I know you overheard my talk with Freya. You think you understand, but you do not. Why do you say nothing? You said I was cursed. You think I'm weak because I'm Nerašuješ. I know I was never what you wanted. But after all this, I thought maybe things were different. You do not know everything, boy. No. But at least I know the truth now. The truth. The truth. I am a god, boy. From another land far from here. When I came to these shores, I chose to live as a man. But the truth is, I was born a god. And so were you. Boy, have you nothing to say? Teď by čekal, hustý, já jsem Bůh. Asi ne. Turn into an animal? Can you turn into an animal? No. No, I do not think Myslím so. Myslím si, že dokáže. I'm a god. Mother knew? She was a god too? No. She was mortal, but she knew my true nature. I'm a god. Why did you wait so long to tell me? I had hoped to spare you. Being a god, it can be a lifetime of anguish and tragedy. That is the curse. What sorts of things can I do? Can I fly? Or turn invisible? I don't. Jsi Bůh, ne Superman. I do not know the reach of your godhood. But over time, you will learn. You sure I can't turn into a wolf? You are welcome to surprise me. Is this why I hear voices sometimes? Are you sure you've never heard any? Not as you do. That's no surprise. Every god is unique. So, maybe I won't get strong like Father, but I'll have abilities all my own? You already do, laddie. Your faculty for language is extraordinary for one so young. Time alone will tell what else you'll become capable of. So you knew all along? I did, lad. But I've known more than my share of gods. Me too, apparently. I wonder who else knew I was a god. Freya, for sure. Jasný, že to bude Bůh lásky a střílečí pilásky. They do not need to know. To nevím teda. Boulder! Does he know? Is that why he's after us? Do you know him from before?
The day of your mother's funeral was the first I ever saw Balder. That is the truth. Tak já pluju tamhle, ale. We don't have to go right back to Tears Vault, do we? Zbíram si to zlato. We're God. We can do whatever we want, right? What do you really feel like doing right now? I will show you. Co tady je? Hej, co to je? Já tady udělám takový krátký průzkum. To tady vlastně je. How did Frey end up a hermit in the woods? Oh, that was a singular piece of cruelty, even for Odin. As if the marriage wasn't punishment enough. Freya was better to him than he deserved. She stuck it out through all manner of indignity, all in the name of maintaining peace and safety for her people. But Odin's madness, his tyranny, his corruption of her magics, it became more than she could stomach, and at long last she broke it off. Or I can just tell you this story later. Ono se teďka nefunguje. Lehaďák. Toho stříbra, nebo stříbra, toho zlata je tady docela dost. Právě potřebuji na vylepšení toho brnění, co teď používám. Než najdu lepší. She'd finally reached her limit with Odin and broke things off. Odin's wrath was fierce and his curses upon her were more than she dared to fear. But her magic was so much stronger than hers. After so much time together, he knew her vulnerabilities and exploited them to craft curses she could never break. Oh, like not being able to leave Midgard. Worse still, he robbed her of her warrior spirit. Freya cannot fight, even to defend herself. No living thing may she harm by blade nor spell. In a world this belligerent, what choice does she have but isolation? Poor Freya. I guess if I was her, I'd spit in your face too. Aye, lad. So would I. Tady jsem byl. Ne. Zapomenuté jeskyně. Bofar. Frim. Are you okay? No, son. My goods are underwater. My men are drowned, and yet their bodies continue to walk the beaches. Hellwalkers. They plague these lands. I was their captain. They died because of me. But these abominations sully their memories. I will find a way to free them from their tortured state. In this, I am determined. A thunderstorm scattered all three of my ships across the lake. Mám zabít posádku, ale to bude někde jinde, ne? Jej, ty brďo, já tady mám takových úkolů. Nemrtvý náklad. A to, že tady máme asi jako dost práce, tyjo. Další mapa, jej. To je víc otázek než odpovědí. Samý mapy, úkoly.
Tam je další kapka. Já se nedostanu asi tady. Z dolů musíme pozbírat poklad. Tak tady nerad řík, nechal. No. Jdem zase zpátky. Kalepka. Jo, to jsou ty kosti, aha. It must be Golvi. Could we just hold on to it? Maybe we'll find the rest of them. This spirit lies to you, boy. How would you know? I have known many spirits. They are all liars. This one is different. I know it. You know very little. Jsem byl? Kdy už jsem byl? Aha. Ale já potřebuju... Tam ještě bylo jedno místo u té loďky. Nevím, jestli tam něco důležitého bude. Jsem tady asi pomoct frajerovi pomlátit jeho posádku. Lanovka. Trusting a spirit to keep its word is foolish, boy. Cíle. Mrtvý náklad. Co to jsou? Recept na týru v Kris? Týrová obětina. If there's even a chance, don't you want to see Mom again? Of course I. She is gone, Atreus. You must accept this. I do, but to see her again, just one more time. Why do you believe him? You do not know him or who he was. All of this is sinister. He wants to see someone he loved again. I understand how that feels. I don't think there's anything sinister about it. Hope is blinding your instincts, boy. A teď už se asi dostanu nahoru. Pojď, jdeme. Part of his crew? That's a tough crew. And all were his responsibility. That's a lot of responsibility. Does it frighten you? Dá se ta zlost nějak přerušit, aby mi to nevyplácelo veškerou I don't think so. Veškerou zlost? I think it used to. Not as much anymore.
Why is that? Well, being out here with you makes me feel more grown up. Tears, braziers, a symbol of the light that binds all realms together. Why would he use those strange runes, though? Now you mention it, he wouldn't. Kabekia! Well, worth a shot. Ale o co, že tady budou bubáci? Nějaký silný bubáci. Stačil by jeden. Jako reálně oni mě dají na nějaký tři rány, jo. Fuj, dal jsem to, dobrý. Ty byli docela drsný, chlapci. Nice. Počkej, ono se to nezavřelo, nebo teď to můžu lotnout. Au. Žádný aplaus? Tak nic. Jdeme dál. Jsou tady tři tady ty části, jo. Jo, tohle. Tam je. A. Cože? Já jsem se nemohl ani pohnout.
Ne, dobrý, nahrajem to. Já musím vyřídit nejdřív ty malý. Tohle úplně nevyšlo. Mě hlavně nešel použít ten skill, ne, když jsem ho třeba použít. Dobrý, já jsem se zapálil. Co děláš? One captain leads so many men. He had their loyalty, so they followed. And then they all died. He must have been a bad leader. Why do you think that? Well, he led all these men to their deaths. True. But these men chose to follow. Hmm. Even good leaders make poor choices. The best take responsibility for them. Remember this. Se hodil nějaký heal. Jo, tam je truhla. Tamhle je truhla. Okay. That's going in the journal. Jak to jde? Tak jdem nahoru. Hej, co to tady zase je? Co mi vůbec nelíbí. Cože? Dobře, teď večeře. Nic moc, mám hlad. Mhla. F. Kvekia. Cože? Oh!
another spirit. Yes, another spirit. Další duch. Faber! On už nějak nemá sílu, už ani tu truhu neotevře. Výbušné jílce ohně. Já mám ty smrtící. Nízká šance aktivovat výhodu, která poskytuje úder s ohnivým výbuchem. Hodně to zvedá štěstí. Že bych to zkusil. Trošku nabůstrovat štěstí. Šance na aktivace výhody zvyšují zisk XP stříbra. Dietní sandwich. To je co dietní sandwich? Toast s tuňákem bez toastu. Tam se dostanu dolů a tady je bomba. Tady je bomba. Teď to bouchlo. Stalo se něco? Tady můžu vylézt. Nějaký v lednici. Živej. Ale další truhla. Okay, co chce ten duch tady? Hello. I can't remember the last time I saw something walk these islands that wasn't dead or corrupted. What do you mean? The desolation, child. Plagues this land, growing more severe with each passing winter. Do you know its cause? Not for certain, but I suspect the appearance of the World Serpent, along with the great flood that followed. Many were drowned, myself among them. The dead began to walk not long after. Do you need anything from us? Boy, I only wish to speak to someone again. A wish you have just granted. Thank you. Jo, to bylo jednoduchý. Zkažený pozůstatek. Nevím, ještě jsem s ním nemluvil. Jak to? Dejte řeč, ne? Dejte řeč. Já pojedu, počkej, pojedu sem, tak pojedu kam? To je zase nějaký ostrov. Je to tamhle. Ale tam já ještě nechci, já chci nejdřív tady. Tam budu muset dát ještě druhý kolečko, protože, nebo možná, já nevím. Tam ještě byla přece ta trhlina. Rád nevím, jak se tam dostanu. Ymirův dech, tady je nějak moc těch. Jo, to je na sekeru. No jasný. Ale já nevím, jestli se tady z toho ostrova dostanu k té trhlině, co tam byla. Nebo musím z nějakého jiného ostrova. Nebo jak to funguje. Nebo přeručkovat, to asi nepůjde, co? Aha. Nice. Ale teď se potřebuje se dostat nějak nahoru.
ještě? Ono to nejde, aha. Bude asi trošku složitější, bych řekl. Teď můžu sjet z dolů. Brďo, to je se nějaká hádanka tady to. Možná šlo. Může z toho nic nevyleze. Nice. Tady bych s nima bojovat nechtěl na to. Tak, máme další prach, ale ještě tamhle je třetí a já nevím zda... Tamhle něco bude určitě. Jsme nahoru. Jedu. No jo, ale jak se mám dostat? Tamhle? Tam se možná ani dostat nedá. Koukám ty pistoly, se nedají zničit. A, dobře no. Sem. Hop. Pojď. To byl nějaký skok, ne? 10metrovej. Já vůbec nevím kam jdu. Co se tady děje? Ale sakra, co to je zase? Dobře to načasoval. Co to bylo? Hej, on... Já jsem ani nedokončil kombo, no. Dobře. Dobře. Hej, nemůže mi to uložit hru nahoře. Možná asi to... Nevím, jestli bude na ní vhodná zbraň, ale podle mě... Nějaký rychlý, ne? Já nemám šanci ani zaútočit teď rychleji, ne? Jemu se nedá vůbec přerušit útok, takže já když dám kombo, který já nepřeruším, úplně jako to,
Já zkusím tu sekeru, ale nevím, no. Sejme dvěma ranama. Můžeš přestat útočit? Hej, co to zase je? Útoky se nedají zastavit, nedají se vyblokovat, vyhnout se tomu taky skoro nedá. Já ho sundám, ale. Já ho sundám prostě. Já potřebuji nabít tu zlost, jenže to je docela problém. Protože on mě nenechá absolutně nic udělat. Absolutně nemám šanci zaútočit. Si vůbec má cenu jako sejmout. Že se to vůbec jako vyplatí. Hrozně, dává hrozný hitky, no. A bych potřeboval mít to brnění už vylepšený, jenže teďka zrovna tady není kovář, že jo, když ho potřebuju. Toho ani nevomráčíš nic prostě. Si z toho nic nedělá, koukám. Mě to vůbec nic nedělá, jako. Brother, get up, brother.
Mu se nedá ani vyhnout. Já musím ty to uhejbání načasovat jinak, protože on ty útoky má hrozně pomalý a já vždycky uhnu a prostě on ten úder dopadne až potom. Já nevím, jak se mi předtím podařilo nabít tu zlost tak rychle. Jasně, nebavíš mě. Nic neuhneš prostě. Dobře. Poslední pokus. No, teď se mi to dobije a ty vrny. Oší. Jak ho mám zabít? Ty meče ale asi na něj neúčinkují tolik, co? Jako, i když oni jsou jako rychlejší, no, ale... Já si vůbec nestihnu dobít... Nestihnu si dobít zlost. Jsem taky nesundal, tak jsem se ještě nevracel. Když on ten, když já dám to kombo, tak se to kombo nedá ani přerušit a tím pádem prostě já se nevyhnu tomu útoku. Já potřebuju prostě, aby se mi podařilo ho zhrubat tak, abych nabil tu zlost. Bez toho ho nedám. No,
pomohlo, víte co? Pomohlo to, že jsem přemýšlel nad těma úhybama a prostě já jsem vždycky dělal tu chybu, že jsem uhybal moc rychle a on ty útoky má pomalý. Takže já jsem musel prostě vždycky to načasovat správně a pak to šlo. Ale jako... No. Mně nevím, co jsem sebral teďka z ní. Jak jsem nekoukal. Hů. Dá se nějak zjistit, co jsem sebral vlastně. No. Dobrý. Nesebral jsem náhodou nějakou runu nebo něco. Leptavý orb štěstěny. Obnovení. Já nevím, co jsem tam měl. Tady jsou nějaký... Jo, to jsou legendární tady ty, počkej. You've seen these runes before, but it's the kind I still can't read. Tak jdem dolů. Ještě tamhle teda máme jeden cíl. Tak přece jenom ty meče byly lepší, protože byly ty útoky rychlejší, takže jsem měl šanci aspoň ho trefit. Our journey need be your only concern. But what if they can help us? That one seemed to know a little about the lake. And how does that help us with our goal? We won't know unless we ask. Kam mě to vede? Jsem byl, nebo nebyl? The mirror. There was a shrine about a giant lady with lots of books and visions. Ah, Goa, the Knowledge Keeper. She was a gifted sorceress who gathered every tome of arcane wisdom she could find in the realms, all in the hopes of augmenting her powers of prophecy that she might find her lost husband, Arvandil. But it was not her husband she would glimpse in her visions, for it was Groa, seeing longer and farther than any before or since, witnessed Ragnarok. The end and the beginning. When Odin caught word of her ultimate prophecy, he maneuvered to obtain her knowledge and hoard it for himself. Groa knew Odin as a longtime patron of her services, and so she welcomed him into her library as a friend. What she did not know is that Odin himself was behind her husband's disappearance, having used his enchantments to conceal his death at Thor's hands from her sight. Enemies ahead! Felt that one, brother. That was the last ship. I hope the captain will be satisfied now. Unlikely. He was determined to put these men to rest himself. But you would have never been able to. That does not matter to him. Oof. Our victory will only remind him of his failure. Then, oh, sakura. Why do we do this? Copka!
Takže mám tak málo zdraví. Tu nějaký heal? Hrozně málo zdraví a potřebuji se uzdravit. Doufám, že tady bude heal. Těšilnost před spalujícím poškozením. Srdce prastarého. Boy. Sir. To tady nedá asi žádným jiným způsobem vyléčit, než sebrat ty krystaly, nebo co to je, co? Taky určitě mám nějak dostat. Okay. Nevím. Tudy asi ne. Jsi z jiného pobřeží. Cváčám se spolu. Why did you really want to help the sphere? You need the experience. I've had plenty of experience fighting these things. No, tady What's the real reason? Tady bych se tam asi dostal. This man inspired loyalty. Jo, hele. He took responsibility for his mistakes, and he was determined to fix them. These are good lessons for you. Oh. Yes. Oh. Come here. Can you finish that story you started? Ježiši Kriste. Odin to capture the visions of Ragnarok s tebou, já nebudu bojovat, já na ten mou zdraví. Smiling, jealous Odin took her by the throat, and with his very hands he stole her library and her life for his own. I always knew Odin was bad. That's just... Ruthless, barbaric, heartless? That's Odin. In fact, we would do well to sit here in silence for the next few moments and reflect on Odin's capacity for cruelty. And so, reflect longer. That's right. We kill. We laid them all to rest. I see. So even in death, I am a failure. But in life, you were honorable, strong-willed. And you inspired loyalty. These are good qualities, aren't they, boy? Yeah. I couldn't believe how many men followed you here. Давай, Вормина, гелай. For your kind words. May your journey have a more pleasant end than mine.
Well, you're right. He didn't seem very satisfied. I guess you never really get over losing ones you care about. Čukováře. Never. Ale myslím si, že když se vydám k tomu úkolu, tak tam bude. Offering to one of the gods. Can we use it? No, but perhaps the dwarves can. Ježíš, tam je něco vzteklýho. Heal. Nice. Ježkovi v oči. Tam je nějaký vopičák, že je mrtvolu. Ukázali jsme to, ty bude tady nějaký znak. Nebude tady další Valkýra, že mě už tady to jako nebaví. Jak kde jenom. Že tam není po každý, jo. Ale tohle vypadá trošku odlišně, to jsou takový jiný dveře, takže by tady relativně být nemusela. Ty meče jsou prostě rychlejší na hlavně rychlost. No to jo, no. Dokážeš protivníka snadnějiš udržet ve stunu, no. Pokud teda zrovna není ohnivej, no. Je tady jenom truhle, jo. Aha. Yeah.
Já jí hledat runy, to je moje oblíbená část. Můžu být tady kdekoliv. Na to. Tamhle je trhlina a mám takový tušení, že vzhledem k prostředí tady ta bude asi plná příšer. OK, zatím obrát nebudu. Teď to rozlídnu. A nebo ten se nebere. Jo, ten můžu sebrat, aha. OK, dobře, mě se do toho nechce. Ach, dobrý. Dobrý. Kam s tím krystalem? Je tady nahoru, můžu s tím šplhat vůbec? Ne, počkej. To se dá otevřít, ale teďka nevím. Těm asi nemůžu šplhat, co? Ne. Teď už to nemůžu ani položit. To je tady nahoře teda. Z jednoho tady toho portálu vyleze armáda nějakých 20-30, fakt jo. No mě z toho vylezli zatím dvakrát, předtím tři, jeden silný a dva takový trošku slabší. Jsem teda jako neporazil, protože jsem byl ještě slabší a potom tady ty dva, no co jsem dával před chvilkou. Jinak jsem měl jako zatím štěstí. Kam já mám dát ten krystal? Počkej, já jsem tady otevřel dveře. Takže ho budu muset asi odnést někam. Pokládám, že někam nahoru. Je, on spadnul. Poles. Je. Teď jsem spadnul já. Jak je to kombo s tím závěrem?
Ne. Jo, takhle. Nebo tohle? Když udělá tu druhou otočku. Tohle je docela účinný, ale... Pamatuj si to v boji. Ale tady to mám dát, taky. Leviosa. Musím najít tu runu. Jedna runa někde musí být, abych ji někde nepřehlídl. Bude možná nahoře. Co to je, ty krystaly? Už to zapnu, jestli to něco dělá. Přízračnou veverku Ratatoskra. To je zase. Vyhrabe předmět ke konzumaci navíc. To by nemusel být jako úplně špatný, ale... Ale když ji vylepším, tak vyhrabává víc předmětů.
Vylepšit ji teďka můžu. OK, a ještě bych chtěl vylepšit tohle, jestli můžu. Teď to přidává i spalující. A ještě jednou to můžu lepšit a přidá to i omráčení. Wow. Tak teď to bude drtivý. Nedotčená šupina světa. Tady má být taky... Taky krystal, ale já nevím to, jestli nebude tady. Jup. Neviděli jste někde tu runu? Třetí. Nevím, tyjo. Runa. Taky mám problém najít tu poslední. Pak jsem na ní čuměl, jo. Já se totiž kolikrát pletu s těma krystalama, protože ono to má stejnou barvu. Pokud na to přímo jako nečumíš, tak prostě... Přehlídneš. Já tady nejdřív odnesu tohle. Nevím, co to teda udělá tady. Jsem na ní, jo. Kde jako? Na co tady jsou We are done here. To tu nebylo, ne? Ne, nejsme tady hotoví. To je průšvih. To je velký průšvih. You will get good someday. That's a classic. Interesting story there. Be silent. Ten
kámen oživení, když ho použiju, tak je spotřebovaný, anebo je to jakoby vždycky každý kombat, ale to by bylo divný, ne? Chci muset koupit další, no. To nevadí, já peněz mám dost, až si nejdu toho kováře, tak koupím. Dobře. Takže pochodeň to teda nebyla, ale pořád nemám tu runu. Fakt ji nevidím. Ha! Vidím. Tady jsem totiž nebyl, protože tady ten směr jsem předtím obešel. Jablíčko. Tak, už se konečně dostanu k tomu kováři, nebo co? Nečekal, že tady bude taková zajišťka. Aby mi vylepšil to brnění. Ed, you are full of stories. When will you tell one that entertains? I beg your pardon? You just insulted me. Yeah, I got that. So you want a corker, do you? Very well, my brothers. I'll tell you the story of Hrungnir, the brawler. The real story. There was a huge battle, right? His shrine had him in the middle, fighting off Aesir. A pretty story, but no. You know what? Tam je velká truhla, taky tam velká kamenná obluda. Jasně, takže to neotevřu, dokud ho nesejmu. On mě nenapadne ještě. Ne, tak otevřu. Tak já ho zabít nemusím, ale... Ale bylo by to fajn, ne? Protože z toho jsou ty... Srdce, nebo co to zní? Ready yourself!
Nic jiného tu není, jo? No, dobře, tak jdeme dál. Tak, teď už nás snad nic nedrží. Já doufám, že tady ten kovář bude na kraji, že nebudu muset nic udělat ten úkol. Ale jak to tak znám, tak on se tam vždycky objeví. But I can just tell you the story later. Story I started earlier. I was to tell you the story of Hrungnir the Brawler. A real story. Hrungnir, you see, was born with neither head nor heart, so the giants had to complete him with stone. He was strong, to be sure, but also a perfect simpleton. Odin met him wandering in Midgard one day, found him so amusing, so harmless, so gullible, that he invites him back to his palace in Asgard. Let's pick this up later then. Ale to víš, že tady je strejda. Hey Sindri, check this out. My, we're excited to spend some hack silver, aren't we? Ah, offerings to Tyr. These are quite rare, you know. Why? Well, you know Odin, not the biggest fan of Tyr. I thought he destroyed all of these. Once you retrieve the whetstone, please take utmost care while handling it. Takže, it is a priceless relic after all. Já si tady můžu dělat novou zbroj, legendární. Počkej, tak tady jako jsem trošku zmatený, protože většinou ve hrách bývá epická a pak legendární. Takže tady je fialová legendární a epická je jako lepší, jo. Nebo tomu nerozumím. Každopádně mýtické náramenníky ochrany. To vypadá, že to je lepší než... No lepší. Hlavně 37 tisíc, jo. Tady to přidává hodně sílu, hodně obranu. Vitalitu to přidává.
Ty brďo, tohle brní vypadá dobře. To bude možná lepší, že tam ještě nacpu ty runy. A budu muset něco prodat. Nebo ne. Budu mít na tu třetí část. Pás. Ráníš boku pravého válečníka. Nemám prachy, kámo. Ale můžu to vylepšit, jenomže problém je v tom, že mi došly peníze. Můžu prodat teda. Dám asi to brnění, co mám tady. Mám prodat to, co jsem používal teďka. Si to prodám. Oh. Whew. I'm feeling less cluttered already. 10 000. Můj pro i to zlato. A 100 kusů je za 5 000. No. Vylepšíme rukavice. Výstrojní zápěstí a výstroj na pás, a kde mám... brnění? Výstroj na hruď je tady... ne, počkej. Už tady není. No to nejde vylepšit. Hlavice sekery i míru vdech. Nekonečný mráz nemám. No to asi už vylepšil. OK. Narvu tam teda ty runy ještě. Ještě jsem našel druhý útok, ten silný. Zbroj. Ty brďo, to má 3 sloty. Wow. Dokonalý úlomek světa. Když je poškození způsobovaný všemi útoky holými rukami o 6. Přidává to docela do strun. Leptaný erb štěstí.
Tak, co nevím sem. A to by mu asi od těch nejlepších, no, protože já to tam stejně narvu asi všechno ty legendární, epický. A ono zvučí otrávení. Tohle. A tohle. Tak, super. My se teda podíváme, jestli u toho kováře nemůžu něco, ale asi už můžu. Můžu prodat to očarování. Očarovaný prach. Tak prodáme ty obyčejný, co s tím. Nice, tak. I suppose you prefer my brother's work? You're wrong, of course. Ty brjo, to je válečný, to je brý. Pacha mladej. Taky u dědečka je pořád docela obratnej, co? Každopádně. Nebudeme rozjíždět další úkol. Dneska to už ukončíme a pokračování příště. To jsem chtěl dneska streamovat tak hodinku a půl a už tady máme asi 3,5 hodiny. Takže to dneska uzavřem. Ta ohnivá pečeť není špatná s tou ledovou. No jasně, že mi to celkově zvedne jako odolnosti vůči elementu, no. To jsem taky přemýšlel, možná to změním ještě. Ale to až někdy jindy. Dneska už to zapíchnem. Takže děkuji za sledování. Mějte se krásně a zase někdy. Čau čau.